lidi, já vás vítám u dalšího partu hry Metro 2033 a hororový středy. Bohužel musel jsem snížit detaily na DirectX 9. Nevím, jestli to pomůže. To si hned zjistíme, jestli to spadne, jestli uvidíte vůbec tento part, nebo jestli kůlový. Každopádně vím, že mám jít tudy. Ale na kolik procent? Nevím. Ty jsou v pohodě. Kecá jenom. Tady nic není. Horší je, že já vůbec nevím, kudy mám jít. Tohle jsem hrál i minule a tady jsem měl hrozný problém najít cestu přes... Poslouchejte tolka. Poslouchejte, prosím. Jsem vždycky někam spadnul. Největší lama. Ty vole, tady je to brutální. A já myslím, že jsem je minule vystřílel nějak. Všechny. Neslyšeli, co tu včera произошло? Я тут был. Мне чуть башку не оторвало. Кошмары до конца жизни будут сниться. То есть, недолго. Пойди проверь, вдруг подумай. Я в госпитале полевом. Ты со близко. Что было-то? Фашистские ублюдки потравили на нас террористов-смертников. Неужели? Ты вот это в пределе тады то. Да нет, конечно. Там сам дежил, он батарейку. Связаны за спиной. Они просто бежали на наш блокпост, а фашистские автоматчики стреляли им в спину. Ty vole, tady... Tady tma jak v prdeli a vůbec nevím, kam mám jít. Dobře, dobře, OK. Uděláme to trošku akčním stylem. Už mě to nebaví. Už mě to fakt jako nebaví. Ty pánové si myslí, že jsou jako drsný a jsou. Narvem to tam. A mlask. Super. A mlask. Super. Nabijem to. Ještě tady byl jeden, ne? Nikde. Nebyl? Asi ne. Každý není nějaký rychlou ukládání nebo něco takového, víte co? Protože tohle je dost na hovno. Tak, dáme toho pána, bych potřeboval si jim hlavně. Ho objeví, jestli tam bude. Už ho neobjeví. A teď nevím, jestli se mi nenakakal. Vypadá to, že ne. Vypadá to, že přeci jenom nějaký postup bude mít. Co, je to v klidu? Tento tam perek. Za mlada. Tak. Dej mi náboje. Vůbec nic nevidím, abych vám pravdu řekl. Ale totálně jako nic. Tamhle ten by šel. No, já nevím, jako, jestli tady mám zabíjet, nebo to proběhnout, ale já bych je vykiloval prostě. Ono naštěstí oni vůbec nic neslyšejí. Moment, aha, už to slyšeli. Že jo? Aha! Lol. Ne, ale jsou v klidu. Jsou v klidu zatím.
sem svítí, vole, hnus. Ne, nevidí nic. Zatím. Ty vole, to je akce. To prdele. Ale vypadá to, že to funguje. Ty vole, jsem to tady střel úplně na hovno. Teď už mě vidí. Teď už mě o mě vidí, si myslím. Jo. Teď už jo. OK, pánové, jdeme na to. Kde seš? Pojď sem. To jsi přišel hodně blízko, frajere. To jsi neměl. Tak, necháme vychladnout. Další pán na holení. Ono to nestřílí. Ono to má omezený náboje. Nebo se to nabíjí a já nevím jak. Asi se to nenabíjí. OK, přehodíme na jinou zbraň, tak a jdem na to. Ne, to není. To byl borec tady? Viděli jste to? Tam něco běželo. Ale... Mě o mě nevidí ještě. Tak jsou tupí, když jsem tady střílel, tak... A vědí, je to... Bolí to. Hodně to bolí. Vy šmejdi, vole. Kde jste, jako? Jsou totiž hrozně vychcaný. Můžeš umřít, vole, hovado. Jsi asi dobrý borec, vole. Co? Odkaď? Jo, on je tady, vole, idiot. Jo, já jsem mu ustřelil jenom helmu, vole, kokotový. Nech to! Kretén, jedni. Tak tady bude, vole, no, normální obtížnost, no, to je ono. To je těžká jak svině, totiž. Au! Prdele. Ty vole, tak tady je lékárníček spotřeba jak svině. Tak pojď. Už jsi umřel. Ještě ti to nestačilo. Ještě furt ne. Tak, vole, konečně. Tak ty bych si to potřeba uložit, vole. Ty vole, tam jsou zase borci zalezlí tamhle. Hej, oni jsou chytrý jako svině. Já tam prostě nic nevidím, vole. Prostě vůbec, ale. Ne, mi to svítí do ksichtu. Nejde to ustřelit. Dublejt. Au! Odkaď zase! Já nikoho nevidím. Do faku. Hej! Vylez. Kde seš? To bylo. Kdyby měli na té svoji hnusné hlavě aspoň tu... Víte co? Tu lampičku, kdybych ji viděl. Nebo... Ne, oni tam budou zalezlí, vole. Až jak vylezu, tak mě se ustřílej. A to je kretének. Jsi asi velký frajer, vole. Co tam děláš, jako kde? Tamhle byl. Ty vole, jau. Můžeš umřít.
Je prostě oni zalejzají furt. To je hnus. To je fakt hnus. A tady seš. A už ji dostal. Vůbec nic jsem tam neviděl, ale to, co vidíte vy, tak to vidím i já, takže hovno. Vám řeknu. Tohle máme něco, něco lepšího. No tohle ne. To jako... Nejsem magor, jako. Chodí, vole, si tam jak kdyby se nechumelilo, hele. Ty vole. A je to, vole, headshot, bijáč. My prostě, vole, vidějí, oni mají rentgenový vidění, vole, před barikádu normálně. To není možný, vole, já vždycky vylezu a oni přesně vědí, že jsem vylez. Hnus, vole, čtyři zasraný. Pojďte, vole, pojďte. Tady, vole, nemám noc celý den. Tady se nebude svítit. Já tam pokud nic nevidím. Tady se další lampička. Čumte na ní. A je tuhá. Co to bylo, vole, za keci? Co jsi měl, vole? Máš problém? Frajere? Ustřelit to nejde, vole. Co jo, má na prudko rozsvítím lampičku, jako. Tady je, hele. Co tam děláš, vole, tím ksichtem, vole, tvůj? Fašistickým, vole. Umři! Tak, tam máš. Debile. Teď, jestli někam spadnu, tak se normálně oběsím asi tady. Tady na lampě. Hala, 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 hala. Co tady je? My jsou pode mnou někde. Že jo? Jo, to jsou tam ty vlastně. Tak já jdu navštívit dolů. Kde jste, kuci? Tady, že jo? No jo, hele, už po mně jde, vole, kretén. Teď se mi to dobře laglo, viděli jste to? Do prdele jsem ostřelil! Tam máš, hovado! Co? Bude klid? Ne, nebude. Tady a klid. Já si to nechám znát rozsvícení. Jdeš hubu. Noční vidění? No? Co? Pokud máš zařízení pro noční... No nemám. Nebo mám? Děláte si kozy? Ani nevím, že mám, ty vole. To se taky nabíjí nějak, ne? Ne. Tak to je celkem v klidu, no. Aby tady nesměly být tyhle posraní světla. Tak. Super. Tak to jsem mohl taky povodit, teda. To se nechcí, hele. Už jo. Co to bylo? Vidíte to, jak to šajnuje úplně, brutálně. Helmo, se to uložilo? Ty vole. Ty jsi asi dobrý borec. Můžeš chcípnout? Je prostě nebude žádný světlo. Tak, klid tady bude, vole. Všichni umřete. Co to je? Tak. Tak co dál, doktore? Vypadá to, že je klid. Ale to jenom vypadá vždycky. Takzvaný klid před bouří, vole. Já tady zase spadnu nějaký děury, vole. Jak se znám. To je fakt zážitek. Nemáte nic u sebe, jo? Jste ale hnusný lakomci. Tak, jak je tady krásně tma. To nebylo světlo? Je to světlo. Už se to zase ukládá.
Zajímavé. Už to na mě valí, hovado. Odkaď. Kde ten debil? Hlavně vylez, vole, já tě nevidím totiž, víš? Kde ty jsi, ty hovado? Tupí. No, nakecáš toho hodně. Ale já tě vůbec nevidím, jako. Ty mě možná někde zabiješ, víš, ty hovado. No. A je to, ne? Co? To bylo živý? Co děláte, kozy? Neříkejte mi, že byli živý, vole. Dobře se nepovodilo. Nevadí. Tak. Nabijeme si. Tak aspoň máte, můžete mít dobrý pocit, že hraju dál Metro. Vypadá to, že všechno funguje jak má. Takže pohoda. Hold budu hrát na DirectX 9. Co? Tudy mám jít? Asi jo, co? Moment, ale asi sem ještě dojdu. Ne, tady to vypadá, že klid. Já tam nepůjdu dozadu, jo. To jako ode mě nečekejte, protože tady nechci chcípnout. Tak už jsem už docela daleko. I když možná, že tady... On tady nic není. Ale lékárnička, super. A mě po mně nehoďte někdo granáty, vole. Nebo se normálně obtáhnu z toho. Co tady, vole, lítá furt? Nic, jdeme pryč. Už jsme si tady užili dost srandy. Tak se pohneme dál. Vypadá to, že tudy, no. Aha. OK. Ještě já ty plynové masky miluju. Wow. Cink. Co to je? To už máme. Jsem měl. Co? Moment, a co tady mám dělat? To jako všechno, jo? Že jsem sem jako neměl jít. Mi chcete říct. Časem jsem zbytečně, jo? Dobře, díky. No tak to je super. Ale moment, moment. Ne, tohle nechci. Tohle chci. A to si sundej, ty vole. Ježíš Maria. Bože. A musím tamhle tudy teda. Do prdele, to se mi tam nechce. Zas to ukládá. To mě zajímá, jestli se to dá pak načíst taky. Ej, ty vole, jestli někde spadnu a zabiju se. Se poseru, to vám teda říkám. To ukládá nějak často, ne? Co jste? Ty střílí furt, ty vole. Tam je buzerant, hele. Co tam děláš, ty zmrde? Jseš mrtvej, co? Taky chcípnu, hele. Jak to umí, vole, pěkně. Ale furt sem někdo pálí, vole, odněkať. Překroč přední linii, vole. Tamhle svítí světlo a to se mi nelíbí. Tak. Ta
Tam svítí taky světlo, a to se mi taky nelíbí. Tak. Ty, jak se to trhá, co? Moment. A to by nemělo být všechno v pohodě. Tak co, pánové? Je tam nějaká tma? O, než vidím ještě větší hovno než předtím. Aha! Halo, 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 halo! Kolik jich tady je? Vy tady zas běháte jak vocasové, ty vole. To je neuvěřitelný s nima, jak oni furt pobíhají. Díky, to jsem hrozně rád, že jsi umřel. Já teď přes ten smrad nic nevidím prostě. Tuva, kolik jich tam je, hele. Taková grupa. Ty vole, absolutně neumím střílet. To mám teda... To mi trefil ten zvonek, vole, hezky to cinklo. Umři, ty hovado! Už jsem mrtvej, akorát tam visí na něčom. Hala, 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 hala. Soldáty Krásné armie. U vás нет больше патронов и продовольствия. Что мелешь ты, говадо? Командиры и вожди бросили вас. Коммунистическая диктатура лишила вас всех человеческих прав. Это чистка. Они используют вас только для того, чтобы защитить... Ты же аж и дебил, не? Кто бруковницы, ты воле? Další profesionál, vole. Umři. Ještě někdo, vole. Ještě někdo. Pánové, vy máte plnou prdel, ty vole, nábojů. Ty vole, já jsem se olek, kokotám. Jak tady písí, ty vole, na tom. Soldáty i komandíry Krásné armie. Spíšíte. Bych si teoreticky mohl vzít místo toho, místo tohohle brokovnici, co? A to je jedno, a to povodím mi se samopalem. Ah, vypadá to, že je klid už, ty vole. Tak to vypadá, že tohle to dokončíme dneska ještě. Moc jsem tomu nevěřil, jako. Protože to je fakt masakr. Tady jich bylo jak svině. Ono se teda asi projít jako nepozorovaně, jo. Ale to ne, to po mně nechtějte. Ty co, já mám radši jistotu, že jsou všichni mrtví. Že pak mám větší klid. Protože vím, že se můžu i vrátit. No tak, pusto. Nebudem si hrát teďko na vojáky. Teď tady máme důležitý úkol obrat mrtvé. Okrást, takzvaně. Tady vole, pálíte palety nějaký, ty vole, co to je? Tak co? Safe a jdem do hajzlu jako. A tady už nebudu. No, tak asi ne, no. Co je, vás je tady nekonečno nebo co, vole, tady nějaký rodidlo? Umři! Vole, je to to možné? Odkaď se berou furt? Už je to všechno, vole. Bych si to tady... rád prošel, jako. Ty vole, už tady zase bleptá, vole. Ruský hovadiny. No ty vole, těch tady je kokotů! Umřeš, vole. Ty taky umřeš. Kolik vás tady je, vole? Kolik vás tady, kurva, je? Sorry za kurvu, ale ty vole, čumte na to. Kde zalezlej zase? Vy se umíte teleportovat, vole, za rohy nebo co? Co to je za hovadinu? Pojď sem. Pojď sem. Co jsem ti řekl? Pojď sem. A co to je za taktiku, vole? Co to je? Co to je? Do prdele, mě docházejí náboje, vy hovada.
ještě si přeběhni jednou, ty vole. No to víš, jo. To byla chyba, pane. Ty vole, vás, těch nábojů jako z vás moc není, jako. Si asi tady vemu, vole, ultimátní pistoli, vole. Se mi zdá. Ty vole, tady nic není prostě. Ty seš hovado. Pojď sem. Cože jsi cídal o ten sud hlavou, ty vole. Kokot jeden. Tady nic není. Ne. Moment, ještě ne. Vy jste tady měli, vole, kutloch jak svině. Tam furt někdo je, vole, nahoře, ne? A my máme jít podle mě nahoru, my vůbec nemáme jít sem dolů. Jo, jasně, tudy se někam prochází. Prochází pryč. Tudy se to dalo totiž projít, já jsem vůbec nemusel horem asi. Co to je, vole? Moment, tam bude chtít asi masku, vole. Doufám, že tam nebudu nějaký hovada. Já už přetahuju. No nic, já to tady ukončím a v příštím partu tady prolezem nahoru a vemem to horem. Já budu nahrávat ještě půl hoďky. Takže se mějte a zatím. Čau! Moment, to je prázdný. Hele, je tam. Jo, moment. Kam jedeš, ty vole?